Ahoj! K pozraniu tohoto dielu budete potrebovať jeden veľký hrebeň, jeden malý hrebeň a nožnice. Začíname! Ukážeme si trendy letní účesy. Sandra Nováková by si prý za jistých okolností nechala oholit hlavu a nakonec rozdá módní policie masivní pokuty. Sledujete Fashion Time. Áno, správne ste pochopili, dnešná téma sú vlasy, ale nebojte sa, žiadne amatérske rady z internetu tu dnes dávať nebudeme. Práve naopak, vyberieme sa za naslovo vzatými odborníkmi do kaderníckeho salónu. Aj keď sa tak pozerám na našu Terku, tak tá by skôr potrebovala psí salón. Hlavně nebuď vtipná, Leni. Mimochodem, víš, co se tady u nás v Čechách říká? Dlouhé vlasy, krátký rozum. Jestli chápeš, co ti tím chci naznačit. No, mně se to doma každopádně úplně nepovedlo. A proto jdu za odborníkem, aby mě i vám vysvětlil, jak o vlasy správně pečovat. Stejně jako make-up a doplňky, i vlasy jsou nedílnou součástí vašeho outfitu. Základem jsou zdravé, lesklé, perfektně zastřižené a čisté vlasy. Vlasy musí být umytý, musí být upravený, v žádném případě ne mastný vlasy. Třeba lupy na kabátech, na sakách, na košilích. Myslím si, že to je velký problém, že to fakt jako nevypadá dobře. O vlasy je nutné pečovat stejně důsledně jako například o pokožku. Paradoxně jim nejvíce často škodíme my sami. Vlasy není dobrý každý den foukat, každý den žehlit. A když už to teda někdo dělá, tak rozhodně používat nějakou péči před žehlením nebo před foukáním, nějaký olej, mlíko. Dále si myslím, že není dobrý chodit spát s mokrou hlavou, protože jak se člověk různě převaluje, tak ty vlasy se potom lámou. Existuje řada babských pověr, jak vlasům pomáhat i přírodní cestou. Říká se, že zábal z heřmánku vlasy zesvětluje. Olivový olej zase pomáhá na suché a roztřepené konečky. Na mastné vlasy prý zabírá citron. A proti lupům je prý dobré rozpustit dva acylpiriny ve vodě a vlasy si roztokem umýt. Odborníci ale tvrdí, že efektivnější je profesionální péče. Majonéza, olivový olej a všechny tyhle věci patří do salátu a ne na vlasy. Rozhodně na vlasy nenanášejte tuny gelu, laku ani vosku. To opravdu není sexy. Řiďte se i kvalitou vlasů. Pokud je máte jemné a máte jich málo, zvolte raději kratší účes. To samé platí i pro muže. Když chlap nemá dostatek vlasů, tak opravdu je lepší ty vlasy ostříhat úplně nakrátko. Ve finále klidně i přiznat, že ty vlasy nejsou, ale rozhodně prostě nedělat žádný přehazovačky a nesnažit se tam něco nahonit. Konec konců, čím méně vlasů, tím více testosteronu a tím pádem více možností, pánové. Inspirujte se třeba Brucem Willisem, Seanem Connerym nebo Vinem Dieselem. No ale zpět k dámám a účesům. Aktuálním trendem, který se bude držet i v létě, jsou vlasy co nejpřirozenější. Pokud možno rozevláté a lehce zvlněné. Nemyslím si, že jsou moc dobrý ofiny, protože jak se člověk v létě potí, tak čeho se potí a ty vlasy se pak pramínkou. Myslím si, že ty ofiny úplně v létě nevypadají dobře. A když je ten obličej i otevřený, že je to prostě na to léto takový svěžejší. V kurzu budou i drdoly na stranu, povolené copy a doplňky do vlasů. Největším hitem jsou pak květiny, a to i ty živé. Co se barvení týká, stejně jako v loni i letos frčí šmrncovní ombré. A teď už se podívejte na tři typy letních trendy účesů, které si hravě dokážete udělat sami doma. Falešný culík. Vlasy vyfoukáme do hladka přes velký kulatý kartáč. Vlasy načešeme dozadu. V záklonu prolakujeme a lehce namačkáme. Pomocí 3 až 4 sponek vytvoříme falešný culík. Povolený cop. Vlasy zvlníme žehličkou do ležérních vln. Pročešeme prsty a načešeme na stranu. Od ucha zapleteme francouzský cop. Ten následně povolíme. Rafinovaný drdol. V přední části hlavy spleteme vlasy do tenkého francouzského copu, který za uchem připevníme sponkou. Partii od ucha ke krku si oddělíme a zbylé vlasy sepneme do spony, aby nepřekážely. Spodní partii natupírujeme a od konců směrem k hlavě stáčíme a připevňujeme sponkami. Zbývající horní část vlasů si rozdělíme na 2 až 3 části a po širších pramenech vlasy stáčíme.
Stočené prameny pomocí prstů vytahujeme tak, aby se zvýšil objem vlasů. Takto připravené prameny vlasů připevňujeme k již vzniklému základu pomocí sponek dle libosti. A pozor, tentokrát můžete v naší soutěži vyhrát proměnu v Hair Studiu Honza Kořínek. Soutěžní otázku najdete už teď na našem Facebooku. Ach, aké to fajn, že tu dnes nie je Martina. Veď kto iný by mal robiť diel o vlasoch, keď nie Zuzka? Ale aby to tu nebolo až také moc ryšavé, tak pridáme jednu brunetu, a to herečku Sandru Novákovú. No tak schválně, jak se herečka Sandra Nováková stará o své vlasy? Tak myju si je šampónem, češuši si je hřebenem. Wow, tak to je hodně přísný. Mě vždycky stříhala máma celý život. Já jsem fakt jako až nedávno poprvé šla ke kadeřníkovi, poprvé jsem jako objevila ten luxus toho, jako že se někdo může krásně starat o vlasy. Gratulace! Každopádně, jaký největší extrém jste kdy měla na hlavě? Já jsem ve skutečnosti blondýna, takže to, co mám na hlavě, myslím, že je dost radikální změna. A jeden čas jsem teda chodila úplně s ohnivýma vlasama jak plameňák. Tak tady se toho někdo nebojí. No a třeba kvůli filmu, šla byste do hola? Kdyby to fakt stálo za to a byla bych přesvědčená, že ten film je jako hezký a měla bych co ukázat, tak asi klidně. Nabídněte tý holce někdo holohlavou roli. Já to chci vidět. A co na chlapech, Sandro? Sledujete vlasy? Já si na chlapech všímám všeho, takže i vlasů. No a jaký rozhodně nesmí bej? Asi masný, jako masný vlasy, prostě je hnus. A lupy jsou cajk? Fuj, lupy, no, proč? Kolikrát ti mám opakovat, že dobrý účes je takovou čerešničkou na torte. Ty jsi úplně rovnaká jako naše celebrity. Pokuta 500 věk. Bereš karty? Oh. Velmi podarený model. Luxusná mačička so štipkou pánskej elegancie. Nadčasová biela košela, modré úzké džíny, jednoduchý kabát, hodinky v pánskom štýle a nemůžete šlapnúť vedla. Dámy, inšpirujte sa. My tlieskame bez pokuty. Lesklý materiál pôsobí znať na všetkých šatoch hladným dojmom a v kombinácii s touto modrou farbou je to tutovka. Detail pri krku tiež nič moc, topánky sú fajn, ale čo je nám to platné, keď k ním nemáme nič ďalšie, že? Bledomodré tiene až k obočiu sa naposledy nosili v 80. rokoch. Pokuta 500 viek. Tu je na prvý pohľad najväčší problém kabelka. Tie dlhé uši zabíjajú absolútne všetku eleganciu a noblesu. Elegantná kabelka s krátkými ušami alebo len malá kabelka do ruky, kabát bez šialených gombíkov na šnúrke a mali by sme tu ukážku francúzskej elegancie. Takto ale pokuta 200. No, pipíš jakási kočka. A víš prečo? No, protože jsi mě učesala. No nie, protože sleduješ fashion time. A jo. Akorát se ti to nerýmuje. No tak. Tak, ak chcete být za kočku, sledujte fashion time na očku, no. A budoucí týden to bude jinak Martina a téma plavky, ale to nevím, či někdo z nás chce vidět, ale tak zase bude to vo fashion time, tak to snáď bude stát za to. Že, zlato? Jo. Čau. Je to takové trošku trapné v tomhle účesu. Bude to vo fashion time, tak to snad bude stát za to, že, zlato? Tentokrát můžete v naší soutěži vyhrát vlasovou proměnu. Ještě jednou, protože jsem to zkazila. V tomto vlasovém studiu ještě jednou, proměnu. V Hair Studiu, ne!